Hola lidi, jmenuji se Diamondback a jsem u dalšího videa. Máme za sebou rok 2019, kdy jsme dosáhli strašně moc věcí a plno úspěchů a prostě tento rok byl úplně nabitej a mám z toho úplně neskutečnou radost a proto se chci rozloučit se starým rokem a strašně moc vám poděkovat za to, co jste pro mě udělali v roku 2019. Děkuju taky lidem, kteří se mnou natočili rozhovor, jako například Můl, Pišky, Zbigě, Kuky, Ikon, Syriakary a tak dále a tak dále. Nebudu to tady všechno jmenovat, nebo abych náhodou na někoho nezapomněl a pak se někdo neurazil. Ale strašně moc vám děkuju, neskutečně si toho vážím. Taky děkuju všem, kteří mě podpořili donatem. A nebo děkuji i těm, kteří dali subscribe, protože je to fakt pro mě něco neuvěřitelného. A máme za sebou, guys, 2019 rok a doufám, že v roku 2020 to bude ještě úspěšnější. Přeju vám šťastný nový rok a užijte si hodně stroj. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the Take you.
inside my own world of make.